Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Sledujete novinky elektronického sportu, se mnou tady dneska Vaník. Ahoj. Čau. Jsem byla překvapená, že jsi tak vysoký, na Twitteru vůbec nevypadáš tak vysoce. Tak jako na Twitteru nemám fotky svý postavy, že? Chyba, vidíš, měl bys tam nějaký dát, ale nahoře bez. Okay. Bez dresu. Tak pro tebe budou. Víš, to je super. No my se podíváme na to, co nás dneska čeká. Co pak máme dneska na meníčku? Standa Civka byl na návštěvě u Life Coache přímo u něj doma ve Vídni. Podíváme se na to, jak dopadly základní části LCS v Evropě i Spojených státech. A dnešním tématem globální hry. Než se podíváme na českou novinku, Vaníku, ty jsi byl nedávno ve Francii. Co jsi tam dělal? Jsi byl hrát Hearthstone nebo s rodičema na dovče? Byl jsem tam hrát Hearthstone se svým týmem. V Poitiers jsme byli na turnaji Gamers Assembly. Moc se nám to teda úplně nevydařilo, nejlíp z nás dopad z Krafy, byl asi v top 20. Ostatní tak nějak po skupinové fázi povypadávali. Já jsem tam teda druhý den hrál nějaký side event, tam jsem teda postoupil až do grand finále, ale tam nebyly žádné ceny, takže... V podstatě jsem si nic nepřivezl. Takže cený vítězství. Prostě. No, jako na fanpage příspěvek. A my se v České novince podíváme na to, že Standa Civka jel na návštěvu nějakému Hearthstone hráči. Taky patříte k fanouškům Hearthstone, kteří by se rádi podívali i do soukromí velkých hvězd? Pak jste se měli kvalifikovat na turnaj Throne of Cards, který hostil sám velký life coach, a to přímo ve svém domě ve Vídni. Tato pocta se poštěstila, kromě dalších 14 hráčů, hned dvěma českým zástupcům, kterými byli Standa Civka a zástupce organizace Involute Eddy. Mezi 8 nejlepších se však dostal pouze skvěle hrající Standa, kterého nakonec nezastavil ani známý RDU. Český rodák tak mohl slavit první úspěch v nové expanzi, za který si vysloužil odměnu v podobě 2 500 €. Blahopřejeme! Právě v těchto dnech probíhají každoroční Copenhagen Games, kde se i letos v CSGO turnaji představí české a slovenské tváře. Do Dánska vyrazili hráči Extatus a Esuby, ale také dívky z týmu ROG Female. Celkem 76 přihlášených týmů právě nyní hraje o prize money v hodnotě 50 000 €. A to už je slušná částka na BioC turnaj. Pro ty, co netuší, co BioC znamená, Bring Your Own Computer. Bohužel domácí hvězdy Astralis svou účast zrušili, ale i tak se bude na co koukat. Takže šup na stream a fandit tuzemským barvám. Uplynulý víkend se odehrála již druhá LAN akce ve hře Hearthstone, a to v letošní sérii Tiger Masters. Nyní se však jednalo o velkou specialitu, neboť se tento turnaj uskutečnil těsně po vydání nové expanze Angoro. Ta do hry přinesla nespočet nových karet, což se nakonec odrazilo i ve výsledných hrách a strategiích. Celkem 42 hráčů bojovalo o prize pool v hodnotě 12 000 Kč. Mezi nejlepší osmičku se dostali opravdu známá jména naší scény, jako jsou Filey, Jara Vyskočil, Synthetic nebo Unknown Game. Nakonec ale všem vypálil rybník Maty z týmu Inside Games, který v napínavém finále porazil Unknown Gamera 3-1 a potvrdil tak svou suverenitu, kterou si držel od samého začátku turnaje. V rámci nedávných narozenin televizní stanice Prima Cool se odehrály také dva turnaje ve hrách League of Legends a CSGO. První část ROG Cool ligy probíhala online a pouze finalisté se následně střetli na akci Prima Cool Day, kde se rozhodlo o celkových šampionech. V LoLku se nejlépe dařilo týmu Majestic Lions. Tahle sestava si držela svou neporazitelnost v celém průběhu ligy a taky není divu. Jména jako Humanoid, Odstraňovač nebo Jakey už hodně dobře známe. Ani v CSGO se neudálo velké překvapení. Jedno možná ano. Kdo očekával finále mezi týmy Extatus a Esubou, měl bohužel smůlu. Esuba totiž prohrála v semifinále s nadějným týmem Gunrunners a musela se tak spokojit pouze se třetí příčkou. To ale bylo vše, čím hráči Gunrunners v lize překvapili, a ve finále se museli sklonit před svými soupeři ze stáje Extatus. Ti si za svůj výkon odnesli 30 000 Kč. Vaníku, ty teď v dresu Esuby. Přesně tak. Jsi spokojený? Jsem velmi spokojený. Je to dobrý, a kde jsi hrál předtím? Předtím jsem hrál v Inside Games a ještě předtím v Revital Gamingu. A teďka to je teda asi určitě nejlepší. Za ten měsíc jsem tam jakoby už i něco stihnul uhrát. Vyhrál jsem nějaký playzone měsíční.
Byl jsem druhý na lance v Trenčíně a teďka jsem si zajel do toho, do té Francie, příští víkend e-games. Nabitej duben. To je docela slušný. Yes. A co děláš jinak, když nehraješ Hearthstone? No, tak když zrovna nemám úplně peníze z Hearthstone, tak si tady jdu něco vydělat za bar do Deloadu. No a jinak chilluju na kolejích na jižním městě. Ale zase, když lidi přijdou za tebou do Reloadu, tak můžeš se s nima dát partičku. Třeba už tady byly nějaký lidi, jakože chtěli nějaký pro tips nebo něco takového. Jo, tak tady si lidi občas ještě tam vidějí, že hraju, ale jakoby neodhaluju všechno. Že? Úplně všechno neodhaluješ, jo. Nechávám si tričko třeba na sebe. To je v pořádku. Co nový rozšíření? Hodně se o tom mluvilo, samozřejmě už se s tím odehráli nějaký turnaje, tak jak ty jsi se s ním zatím zžil, jak jsi s ním spokojený? Jakoby líbí se mi to hodně. Uvidíme, jak to bude dál. Aby se nevrátil by Agrano hlavně. My máme v tématu Hearthstoneový Global Games. Sleduješ, koukáš, jak si myslíš, že se můžeme dostat daleko jako český tým? Sleduju všechny zápasy, dá se říct, a myslím si, že jako máme velkou šanci. Tým, prostě, kde je Miki a Stancivka, tak je super prostě. Máme tam Jaru, že jo, můj spoluhráč, tak je pohoda a pak to tam ještě musí trošku odehrát do toho Checklouda, no. Ale tvádaj. Jsi taky jeden z těch, kdo byl překvapený, že se tam Checkloud dostal do toho výběru? Vůbec jsem nebyl překvapený, já jsem právě si říkal spíš, že jakože Checkloud a Stancivka jsou jasný a pak se bude rozhodovat mezi jakože třeba Mikim a Falem nebo ještě třeba Matym. Super, no a my se pojďme podívat na dnešní téma. Aby toho Hearthstoneu nebylo v dnešním díle málo, tak i téma se ponese v duchu virtuálních karet. Do běhu se dala jedna z největších celosvětových akcí za celou dosavadní éru tohoto blizzardovského fenoménu. Hearthstone Global Games, jak zní celý název, je vlastně takový světový šampionát národností. Každá země vyšle do boje 4 své zástupce, kteří tak hájí její barvy. Výběr probíhal formou hlasování veřejnosti, takže o svých zástupcích jste mohli rozhodnout i vy sami. No a koho že to má Česko a Slovensko ve svém nároďáku? Začneme nejprve našimi východními sousedy. Očekávání, že se zde objeví hvězda nedávných Battlegrounds Martym, se nakonec ukázala jako mylná. Místo něj Slovensko reprezentuje Richie, Nature Lord, Ivan Floch a Pavel 1111, což je také jeho pin. Všichni mají bohaté zkušenosti jak z Hearthstone, tak i jiných logických her, jako jsou šachy nebo Magic the Gathering. Tuto čtveřici čeká první zápas až v úterý, a to proti Jižní Koreji. Naopak česká reprezentace už za sebou svůj první úvodní zápas má, ale nejprve si představme ty, které jsme si do ní zvolili. Ve výběru nechybí silná a známá jména jako Standa Civka, pokrovač nebo kapitán týmu Jára Vyskočil. Do sestavy se s překvapením většiny fanoušků nedostal například Faeli a místo něj uvidíme v akci streamera Checklouda. Český tým je tak plný síly, což předvedl hned v prvním zápase Global Games proti Filipínám. Napínavý souboj vyvrcholil až v rozhodujícím zápase za stavu 2-2. Nakonec se ale radovali právě tuzemští hráči, kteří tak porazili své asijské soupeře poměrem 3-2. Za zmínku stojí také fakt, že podceňovaný Checkloud dokázal zvítězit proti svému soupeři a pomohl tak českým barvám k celkové výhře. Máme tak první výhru na svém kontě a už za pár dní nás čeká další zkouška v podobě Chorvatska a Běloruska. Po expanzi Goro je to tedy skvělý úspěch a doufejme, že se nám bude dařit i nadále. Hraješ ještě nějaký jiný hry, kromě Hearthstone? Máš vůbec čas? A nebo prostě, tak samozřejmě, není Hearthstone, je v podstatě u toho hlavně taky o trénování, ale hraješ třeba něco tak jenom, aby si se odreagoval? No, spíš ne, jakoby na kolej občas jezdíme s klukama třeba Trackmany, ale to je tak všechno, možná na modulu Pleasureal na záchodě nebo tak. A tím to asi mě končí, no. Tím to asi končí. Jaký máš třeba nějaký cíle letošní? Kam by ses tak chtěl dostat? Já nevím, jestli máte třeba v SUBě nějakou tak jako soutěž mezi sebou, kde se tam asi trošku hecujete, anebo máš nějaký cíle jako osobní? No tak jako můj cíl je jednoznačně kvalifikace na mistrovství České republiky. Tam už to můžu zkusit teďka v květnu. Doufám, že se mi to povede, no a pak asi nějaký preliminary si dát. Ty jarní úplně nestihnu, ale v létě tam chci být. Kdo je tak jako si myslíš teď v Česku jako nejlepší hráč? Podle tebe. V Česku nejlepší hráč jsou tak Standa, že jo? Nebo jako z lidí, co hrajou spíš na scéně, tak asi je to Jara Vyskočil. A ve světě, kdo je takový tvůj oblíbenec? No, můj oblíbenec je Ardín, Rumun. Rumun. A co nějaký streamování? Jako streamuješ vůbec, nebo? Streamoval jsem chvilinku, pak jsem přestal, jakoby nemám na to úplně device prostě. A bavilo tě to, nebo ani moc? Ne? Bavilo mě to hodně. Dělal jsem tam srandu s lidmi. Sranda s lidmi. My si dáme zahraniční téma, tam jsou hlavně výsledky LCS.
Základní fáze evropské LCS po 10 hracích týdnech konečně dospěla do svého konce. Novinkou tohoto ročníku bylo rozdělení soutěže do dvou skupin. Přímý postup do semifinále si zajistili týmy G2 Esports a Unicorns of Love. Do čtvrtfinále pak prošli Misfits, Splice, H2K Gaming a na poslední chvíli i Fnatic. Naopak do Relegation Series zamířili dva nejhorší týmy, a to Origin, jenž nedokázal ani jednou vyhrát, a Giants. Boje stále trvají, vítěz LCS se dočká 50 000 prémie, samozřejmě v dolarech. Dohráno je i v USA. Zde si LCS zachovala původní formát jediné skupiny. Semifinálová místa si zajistili TSM a Cloud9. Mezi nejlepších 6 dále postoupili Dignitas, CLG, Phoenix One a FlyQuest. Za branami playoff zůstali poněkud překvapivě trčet Immortals a Echo Fox. Do Relegation Series zamířili tým Liquid a tým Envy Us, kteří svým soupeřům z nižší soutěže nedali šanci a své místo v nejvyšší lize si uhájili. To znamenalo velký oddech nejen pro samotné hráče, ale i organizace samotné. Majitel Envy Us se například nechal slyšet, že i kdyby jeho tým třikrát za sebou vyhrál Major v CSGO, nedohnal by finanční ztrátu vzniklou ztrátou místa v LCS, a to je na pováženou. A lolko ještě do třetice. Základní část nejvyšší soutěže se totiž dohrála i v Koreji. Liga s názvem LCK zná vítěze své skupinové fáze a tím není nikdo jiný než sestava SK Telecom kolem nesmrtelného Fakera. Ta si své prvenství uhájela před sestavou Samsung Galaxy a opěvovaným týmem KT Rollster. Fake, Huni a ostatní si tak zajistili účast přímo ve finále jarního splitu. Celkově se ve vyřazovací fázi hraje o 295 milionů korejských wonů, což po přepočítání na dolary zas není taková částka, je to zhruba 260 000 babek. Individuální ocenění za MVP jarní části si odnesl midlaner Samsungu Crown. LAN finále třetí sezóny Star Ladder Star Series kromě dotace ve výši 300 000 dolarů ohromilo i skvělou organizací a atmosférou. Světová elita v ukrajinském Kyjevě minulý týden předvedla parádní Counter-Strike. Zklamání zažili Poláci z týmu Virtus Pro, kteří uhráli jen jedinou mapu a skončili na 14. příčce. Největším překvapením turnaje se stala sestava Hellraisers, včetně slovenských ostřelovačů Styka a Zera, jež vyřadila mimo jiné i Dány z týmu North, kteří papírově patří mezi 5 nejlepších sestav světa. Cestu Hellraisers ukončil v semifinále až FaZe Clan, což pro ukrajinskou organizaci znamenalo dělené třetí místo s Na'Vi. FaZe pokračovali do finále, kde po prodloužení na třetí mapě porazili světovou jedničku Astralis a dokráčeli si tak pro 125 000 dolarů. Máš to za sebou dneska, to v pohodě. Super, dík. Krásně se to zvládlo. Tak ty máš dneska ještě jeden rozhovor, tak máš natrénováno. Přesně tak, no, aspoň jsem se připravil. Přesně, no budeš, ale za chvilku budeš dělat tolik rozhovorů, že nebudeš mít něco dřív prostě. Takže ještě dítě tady máme teď, protože potom už za nás nebudeš mít čas. Díky moc, no a samozřejmě díky vám, že jste sledovali další novinky elektronického sportu. No a za 14 dní zase čau. Ahoj. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.